Pěkné odpoledne, vítejte na inspiračním fóru, které se nám letos trochu rozrostlo, což nás těší, protože původně bylo inspirační fórum jenom tři diskuze každý ročník festivalu, a v loni už jsme si vyzkoušeli, jak by to mohlo mít takový plnoformátovější profil. A letos už to je úplně naplno, a přesunuli jsme se sem do tohoto krásného sálu. A pro mě musím říct, že to je velká radost, protože na začátku inspiračního fora byla myšlenka hledat vlastně nový pohled na film, protože my, když jsme v pozici těch selektorů, tak každý rok vidíme 3-4 tisíce filmů. A nutno říct, že spousta z těch filmů, které vidíme, vlastně opakuje jenom to, co už jsme viděli před rokem a před dvěma a před třemi a přišla nám to jako strašná škoda, protože ti filmaři natáčením tráví ne měsíce, ale roky. A často by stačilo jenom trochu pootočit tu perspektivu nebo najít si trochu osobnější vztah k tomu filmu a nebo možná i přemýšlet o tom filmu víc jako o filmu, jako o kinematografickém zážitku. A ten film by najednou byl úplně jiný a mnohem, mnohem zajímavější. A proto jsme vlastně založili s Filipem Inspirační fórum, jako tu platformu, kde se snažíme tu perspektivu trochu pootočit jako výzvu pro budoucí filmy. A tak vlastně vznikl tady ten program, kterému od letošního roku říkáme dokumentární dialogy, kdy Filip jako kurátor se snaží hledat hosty, kteří svoji životní zkušenost nějakým způsobem autorským přetaví dál. A teď už bych předal slovo Filipovi, aby nám řekl, proč právě David je prvním hostem letošních dokumentárních dialogů. Díky, že jste přišli. Já taky děkuji a chtěl bych Davida mezi námi přivítat. Neviděl jsem ho deset let. Mám velkou radost, že je tady s námi. Potkal jsem ho v době, kdy jsem natáčel dokument o dvojici amerických undergroundových muzikantů, kteří sížděli sklepení celého světa. Byl jsem s nimi v zemích, jako je Japonsko, Rusko, Spojené státy a zavítal jsem s nimi na Kubu. A oni měli takovou skvělou schopnost vždycky potkat skvělý muzikanty v těch daných zemích, ale muzikanty, o kterých se nepsalo v mainstreamových médiích, o kterých se nemůžete dozvědět, protože v době ještě dávno před internetem budovali síť kontaktů na pořadatele koncertů, kluby, hudebníky, zpěváky, umělce a tak jsme narazili na skupinu lidí na havanském předměstí Alamar, která pořádala festival poezie. A jeli jsme na Kubu jako do totalitní země, a musím se přiznat k tomu, že míra svobody a svobodomyslnosti, která z uměleckého projevu té celé skupiny sršela, mě překvapila. Zažili jsme s nimi Davidu v koncert v garáži, kde vedle něj když zpíval, někdo svařoval Moskviče, starý ruský auto a lidi stáli na balkonech a byla skoro půlnoc a děti běhali kola a David zpíval uh, verše, které nebyly, úplně tak, který nebyly v souznění s tím, co hlásá oficiální režim, oficiální kubánská propaganda. A já jsem byl nadšen z toho, uh, s jakou odvahou ti, těch několik lidí se vyjadřuje. A na začátek, ještě předtím, než nám David zaspívá píseň, kterou nám dopředu poslal a budete ji mít přeloženou, tak jsme si pro vás připravili takovou performance, protože první, co jsem se od nich naučil, a zůstalo mi to přesně asi den po té, co jsem se vrátil do Prahy, je pozdrav. Can you teach it also to Marek, a the people and <laughs> A když jsem se z Kuby vrátil, tak si pamatuju, že na Kubě jsme se takhle objímali 36 krát denně. A já jsem přijel z Kuby a potkal jsem kamarády a uh, přišel jsem za nimi a udělal jsem Ahoj Marku! A v naší kultuře jsem narazil, takže mi to vydrželo ne díl než den, ale teďka jsem si na to vzpomněl a je to pro mě součástí uh, kubánské kultury. A teďka bychom Davida představili jeho tvorbou, jestli bychom tě teda mohli poprosit, aby se nám zaspíval jednu svoji píseň. Sí, ok. Give me more music. Yes. Tú prometiste, pero robaste ladrón. Luego viviste como quisiste traidor. Nos engañaste, la fabricaste mejor. Y silenciaste a los que alzaron la voz. Nadie esperaba tu traición, todos creían con amor y te entregaron su labor y trabajaron sol a sol. Mas luego el cuerpo envejeció y la promesa no llegó. No puedes devolver jamás lo que este pueblo te entregó. Deuda, deuda. deuda. como quisiste traidor, nos engañaste, la fabricaste mejor y silenciaste a los que alzaron la voz. Nadie esperaba tu traición, todos creían con amor y te entregaron su labor y trabajaron sol a sol, mas luego el cuerpo envejeció y la promesa no llegó, no puedes devolver jamás lo que este pueblo te entregó. Davide, děkujeme. Já bych se chtěl zeptat, jestli bychom se mohli dozvědět, jak to u vás v Alamaru celé vzniklo. Protože vaše skupina Omnizona Franka, která tehdy byla velmi aktivní, tak začala spolupracovat s místním domem kultury, ale tu kulturu přeměnila, protože vy jste se nezabývali propagandou. Zkuste, zkuste, zkuste nám popsat tu skupinu a její počátky, prosím. A ah, já. Yeah. V Kuba eh, existuje un solo ministerio de cultura, Una sola institución, que se encarga. De toda la cultura nacional. Eh, esta institución responde a los intereses de un solo país. Na existe un ministerio de cultura que tiene una institución que ha respetado la cultura. A zároveň toto ministerstvo sleduje zájmy jediné kubánské strany, což je komunistická kubánská strana, kterou vede v současné době Raul Castro, předtím to byl Fidel Castro. Ministerstvo kultury se dále dělí na různé menší instituce, jako je Institut hudby nebo Institut scénických umění nebo například Domy kultury. A my jsme dříve měli takovou uměleckou dílnu právě v jednom z domů kultury. V, této, v rámci této dílny jsme pořádali různé schůze a debaty, různá umělecká různé, různé setkání. Postupně jsme také začali hledat další místa, kde bychom se mohli věnovat umění mimo tyto kubánské instituce, protože jsme chtěli pracovat s umělci, kteří jsou podrobeni cenzuře a nesmí na Kubě legálně vystupovat. Chtěli jsme tak pracovat také s hudebníky, spisovateli a společenskými aktivitami. Existy. Tak to vznikl náš festival, který navštěvovalo tři až čtyři tisíce návštěvníků. A tento festival se věnoval volnému svobodnému umění. To se ovšem nelíbilo ministerstvu kultury. které je tedy řízeno tou komunistickou stranou. Protože se jim nelíbilo, že něco, co bylo předtím jimi organizované, najednou je neorganizované a nemají nad tím dohled. Proto jednoho dne uh, přišel tehdejší uh, viceministr kultury společně s politickou policií a národní policií a z naší dílny nás vyhodili a zároveň nám zakázali se věnovat umění v jakékoliv další kubánské instituci. Od roku 2009 tedy nemůžu se veřejně věnovat umění na Kubě, nemohu pořádat žádné koncerty, nic takového. El Partido Comunista, porque sencillamente se nos ocurrió que podíamos hacer algo que no estuviera previamente organizado por las instituciones culturales. Y nos convertimos en enemigos de la Revolución Cubana. Vino eh, el que hoy es ministro de Cultura, en aquel tiempo era viceministro. vino con la policía política, con la policía nacional, y nos expulsaron de nuestro taller y nos prohibieron desde entonces hacer cualquier manifestación artística en cualquier institución cubana. Todos los cines, todas las galerías y todos los espacios donde se practica el arte eh, pertenecen solo a esta institución. Así que desde 2009 no puedo hacer mi arte en, en ningún espacio público en Cuba o en ninguna institución cubana con una promoción eh, sobre un concierto o algo así. Entonces, voy a parar aquí. Eh, después le cuento en una segunda vuelta cómo hemos sobrevivido a esto. Pero es para parar, para que escuchen ahora y después. Después de esto, eh, organizamos algo que le llamábamos Casas Templo del Arte. Eran casas particulares donde, como eran casas particulares, no podía entrar ninguna institución o ningún policía. Bueno, al menos un policía con uniforme, porque siempre hay policía, aunque se vistan diferentes Pero eh, fundamos este tipo de espacio, de casas templo. Y ahí empezamos a hacer nuestros festivales con un impacto un poco más pobre, porque ya no eran estas miles de personas, ya eran solamente gente arriesgándose a participar de un espacio porque sencillamente no son gente que no pueden vivir sin libertad y hicimos como esos pequeños oasis en el desierto para el arte libre y desde entonces hasta la fecha nos mantenemos eh, en este tipo de, de arte eh, creando espacios incluso ayudando a personas que quieren hacer espacios nuevos como este asesorándolos My přežíváme tím, že jsme si založili takový dům, který je chrámem umění. A vlastně jich několik a jsou to soukromé domy. A je to proto, že když jsou soukromé, tak do nich oficiálně nemůže vstoupit policie, alespoň uniformovaná policie, protože podezření, že nějaký tajný policista tam je vždy. Uh, zároveň se tedy snažíme uh, alespoň takto dále pokračovat s naším festivalem, který už tedy nenavštěvují tisíce lidí, ale to je dáno samozřejmě tím, že je to poměrně nebezpečné. Každopádně snažíme se vytvářet takovou oázu v poušti pro svobodné umění. Také pomáháme lidem, kteří chtějí pořádat něco podobného, kteří chtějí také skrze vlastní prostředky dále rozšiřovat svobodné umění. Já skutečně věřím v moc těchto míst, protože i když jsou to malá místa pro málo lidí a mohou se zdát bezvýznamná, tak to vůbec bezvýznamné není, protože postupně se to nabaluje a inspiruje se více a více lidí. A já věřím, že tímto způsobem lze dosáhnout skutečné změny ve společnosti a lze tak započít velké společenské hnutí. Kuba a kubánské umění takto přežívá. samozřejmě občas policie někoho uvězní, občas jsou ty tresty skutečně tvrdé, především když nesouhlasíme s těmi rozsudky nebo s těmi tresty. V současné době je také velmi žhavou otázkou na Kubě dekret 349, který zakazuje Všem umělcům, kteří nepatří pod tu jedinou instituci, pod ministerstvo kultury, se dále umění věnovat. Jsou stíháni, pokud se umění i nadále věnují. Zároveň uh, jsme započali kulturní hnutí, kdy se snažíme proti tomuto dekretu bojovat a snažíme se proti němu vystupovat. Ten dekret by měl být v platnost v prosinci letošního roku a pro nás je skutečným s symbolem toho, jak je moc zneužívána a vlastně to zneužití moci se tak proměňuje v nový zákon. Pokud ten dekret vstoupí v platnost, tak to bude znamenat další velké represe pro kubánské umělce. Já již v současné době mám řadu kamarádů, kteří jsou ve vězení, také mám mnoho kamarádů, kteří z Kuby odešli do exilu, ale já na Kubě zůstávám, protože je to pro mě, mě důležité dál bojovat. Pero bueno, yo regreso. Ya esto es lo último que hago fuera de Cuba en este último viaje. Y estamos ahí más o menos en eso, luchando. Když vlastně se teďka bavíme o tom, jak to na Kubě dnes vypadá, jak nesvobodný ten režim vlastně, nebo restriktivní, tak se mi vybavilo, jak spoustu třeba lidí z České republiky chce na Kubu jet. A teďka ty reakce potom se dělí do dvou jako variant. První varianta je, že tam chtějí jet, ale mají problém s tím, že když tam pojedou a budou utrácet peníze v místních hotelech, restauracích, tak vlastně budou podporovat ten režim, který je jim nesympatický. A pak je druhá reakce, která, která je taky hodně častá. A zase ty, ty lidé říkají, já chci jet na Kubu ještě dřív, než to tam obsadí globální kapitalismus a bude Kuba zaměnitelná s jakoukoliv jinou metropolí na světě. Jak vy se vám to vnímáte? Mají Češi jet na Kubu a pokud ano, co tam mají dělat? Nebo tam zatím jet nemají? Vždy, když přijedu dělo, na Kubu, tak válí, se snažím všechny peníze, euro, které, které mám, všechny dolary nebo eura, směnit na ulici. Někteří lidé, když se vrátí na Kubu, tak za tyto tvrdé měny nakupují a lepší zboží. Ale to já dělat nechci. Já nechci vládě dát ani jedno euro, ani jeden jediný dolar. Existují totiž také soukromé podniky, večerky nebo i ubytování, které nejsou vládní. A vlastně když nakupujete tam, utrácíte své peníze tam, tak tím vládu nepodporujete. A proto si myslím, že na Kubu určitě jeďte, ale neutrácejte ve státních obchodech ve státním sféře. Kuba je skvělá země na navštívení a vždy, když přijedu na Kubu, vždy mě znovu ohromí a to veselí a jak pořád máme fiestu, jak pořád něco slavíme, takže vám určitě doporučuji se na Kubu vydat. Es que en medio de cualquier crisis nosotros siempre estamos de fiesta. Así que van a escuchar música a todo volumen en las calles, van gente muy alegre. van a pasarla muy bien si van a Cuba, así que les recomiendo que vayan, vayan ahora, vayan después, vayan cuando quieran, solo que no se gasten el dinero en las instituciones de go del gobierno cubano, es lo único que, que hay que tratar de evitar. Por lo demás pueden ir y lo van a pasar súper bien. Y si van a Cuba, eh, me mandan un correo, a Cuba por lo que le a gobierno cubano Así que Když jsem byl na Kubě, tak jsem taky měl možnost vidět uh, videa vaší skupiny. A vy také pořádáte uh, performance ve veřejném prostoru a uh, tvůj kolega Amaury uh, udělal performance, která se mi zarila do paměti. Stoupnul si v Havaně na rušnou křižovatku a mlčky tam stál se slunečnicí v ruce. Vy jste tu celou akci zdokumentovali, protože během nějaké doby u něj zastavil Žigulík, vystoupili z něj policisté a snažili se s ním navázat dialog. Nastal malý komunikační problém, protože uh, Amaury a David, tehdy inspirováni Gándým, měli takovou slovní hladovku, každé pondělí vůbec nemluvili. Takže ti policisté nebyli schopni zjistit, co to má znamenat, ale každopádně a Maury byl velmi podezřelý, proto byl po chvíli vložen po hlavě do žigulíku a odvezen. Dneska, když jsme se spolu o tom bavili, o tom vašem pondělním mlčení, tak já jsem si vzpomněl, že A Maury ještě navíc každou středu chodil pozadu. A, a David mě řekl, že v tom byl s ním a že taky každou středu chodil pozadu. A, a mě napadlo a se tě, Davide, zeptat, Jaký to bylo pro vaše rodiče, který vyrůstali pod tou výchovou revoluční a zpívali písně, předpokládám, a najednou jejich syn začal každou středu chodit pozadu a psát básničky, které je mohli přivést do kriminálu. Jaký mají rodiče vztah k vašemu umění a vůbec ta starší generace k vám, duchovním revolucionářům? Bueno, Eh, eh, la relación con mis padres es una relación de respeto, porque yo también soy padre, tengo una familia y, y necesito tiempo para atender a mi familia. Aparte que yo mantengo eh, económicamente a mis padres. Pokud je o Pero... vztah s mými rodiči, tak je to vztah, který je založen na respektu. Uh, já jsem také otec a musím se věnovat své vlastní rodině. Y... Přesto finančně podporuji své rodiče. No na Kubě je totiž, ellos, no i když věříte režimu, i když věříte vládě, tak je prakticky nemožné vyžít bez toho, abyste se věnovali nějaké ilegální činnosti. Takže to spadá na mě a já musím živit své rodiče. Zároveň ale také respektuji a mám je rád. Také k ním cítím velký vděk, protože v té nejhorší době stály mi po boku. Bylo to především na začátku 90. let, kdy na Kubě byla opravdu tíživá situace, byl tam hlad a rodiče mě podporovali. Já se jim to snažím vrátit a snažím se je živit tak, aby jim nic nechybělo. no le va a faltar nada. Pero en cuanto a temas de política y eso, no tenemos mucho que hablar. Solamente estamos en una relación diplomática y de respeto en estos momentos. Respecto a eso, a esas cosas. Por lo demás, hay mucho amor y todo está bien. Uh, jsme se la que si si pro svého tátu Uh, mohl by se nám říct, o čem vlastně jsou a možná rozvíst to, v čem se pohled uh, tvůj a tvé generace, liší od pohledu těch, kteří vlastně asi budovali to komunisti tu, tu komunistickou kubu a podporovali Fidela Castra. vlastně ve chvíli, to, co se tady stalo třeba i po roce 89, pro určitou část společnosti, bylo vlastně těžké přiznat, že ten režim ve spoustě ohledů byl špatný, že by tím popřili část svého života, větší část toho života. Mis padres eh, nacieron dentro de la, de la Revolución Cubana, o sea, después que triunfó la, la Revolución Cubana. Cuando triunfa la Revolución Cubana, eh, Fidel Castro eh, fusiló a toda la oposición. Eh, eh, no quedó nadie de la oposición, incluso jóvenes que replatían flyers en las calles fueron fusilados, o fue una limpieza total. Él prohibió la prensa independiente, prohibió todo ese tipo de cosas. Entonces, eh, él se convirtió como un rock star, como una estrella de rock, porque él era el único que podía salir eh, por encima de los demás en el pueblo. Cada vez que apareció en la historia cubana alguien como que la gente lo viera como un líder, misteriosamente desaparecía, como Camilo Cienfuego o Che Guevara o ese tipo de personas. Ese mantuvo por muchos años siendo la única estrella en la televisión. Y entonces yo entiendo, como veo a la gente de mi generación que se enamora de algunos artistas que salen mucho en la televisión, eh, lo ven como líderes, quieren vestirse como ellos, quieren hablar como ellos. Yo entiendo que si era el único rock star, la única estrella de rock que teníamos en Cuba, era Fidel Castro, en esa época nacieron mis padres. Y como no tenían de quién más enamorarse, estaban prohibidos los Beatles eh, que escuchaba The Beatles eh, iba a terminar To je důležité říci, že mý rodiče se narodili během revoluce, narodili se až po jejím začátku. A vlastně Fidel okamžitě, co získal moc, tak zakázal veškerou opozici a zakázal svobodu tisku a vše, co by nějak mohlo jít proti němu. A po vítězství revoluce na Kubě začaly mizet lidé a děli se další hrozné věci. V televizi byla jedinou hvězdou, kterou jste mohli vidět, byl Che Guevara a další revolucionáři. Takže uh, všichni je měli jako vzory, všichni uh, milovali ty revolucionáře, dá se říci, že jedinou rokovou hvězdou na Kubě byl Fidel Castro. A do toho se narodili mý rodiče. Uh, v té době, když jste doma například poslouchali Beatles, tak jste skončili v pracovním táboře. Uh, tam byli ostatně i homosexuálové, byli tam lidé, kteří poslouchali rok, lidé, kteří měli příliš dlouhé vlasy nebo příliš úzké kalhoty. A do této situace se tedy narodili mý rodiče. Není se tedy čemu divit, že se zamilovali do myšlenky revoluce a do Fidala Castra. Já tomu rozumím. A zároveň vím, že rodiče jsou dobří lidé, protože mě dobře vychovali. To, co se děje s naší generací, je, že my vidíme jen to ovoce revoluce. A ovoce revoluce je, že všichni máme být stejní, v zdravotnictví je zadarmo, školství je zadarmo, ale vlastně nic pořádně nefunguje. Generace mých rodičů studovala, například mý rodiče jsou inženýři, ale nakonec skončí v potřebných pozicích, například jako taxikáři nebo potají, prodávají na černém trhu balíčky kávy. Vystudovali tedy něco, ale věnovat se tomu nemohou. Zároveň to, co je v dnešní době na hubě dobrou prací, je třeba to, když, vlastní, když pracujete v obchodě a občas tam můžete něco ukrát pro svoji rodinu. Nebo když pracujete v hotelu třeba jako uklízečka a od turistů dostanete výšku. Takže zatímco lékař si vydělá 20 dolarů měsíčně, tak taková uklízečka v hotelu může mít 20 dolarů my tedy uh, té ideologii již nevěříme naše generace, protože ta ideologie nefunguje a my to vidíme na vlastním oči. Generace našich rodičů té ideologii zasvětila celý život. sencillamente no estamos conectados con ideología, no de, de trpí, es la diferencia entre nosotros, y de menchina, trabajo, a, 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 proti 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 humano, a que su apoyo a, a zmien, que todo el sistema ético y moral de la sociedad cubana, y sencillamente muchos no quieren ver la realidad. Porque es muy duro saber que uno le entregó toda su vida a algo que no funciona. Hay otros seres humanos un poco menos egocéntricos que, aunque sean viejos ya, se dan cuenta y están dispuestos a cambiar y se iluminan, pero es una minoría. La mayoría de esa generación de nuestros padres está medio loca, tiene ese conflicto en su cabeza, y nosotros los jóvenes, la mayoría quiere huir de ese país y una minoría como nosotros. estamos luchando por cambiar ese sistema bajo acoso policial, represión y todo lo que ustedes conocen. Y esa más o menos es la diferencia entre las generaciones. Část skupiny Omnisona Franka uh, se přestěhovala na Floridu, kde žijí a tvoří. A ty za nimi jezdíš, ale nikdy si se nerozhodl Kubu opustit. Uh, vždycky si se zatím z Ameriky nebo z Evropy vrátil za svou rodinou, do, do svého města, na svůj, na svůj ostrov, a zatím vidím nějaký záměr. Jsi hovořil o tom, že toužíte po změně, jakou změnou si představuješ, v jakém časovém horizontu, jak ta změna bude probíhat, bude se týkat už tvojí generace nebo generace tvých dětí, jakým způsobem se o tom bavíte, přemýšlíte. su perspectiva, Hay una parte exterior de la realidad que se ve, ¿no? Como los edificios y ese tipo de cosas, que pueden ser eh, instituciones. Todo eso al final está condenado a desaparecer, porque las cosas materiales se rompen. Pero también nosotros como humanidad venimos a ser cada ser humano como una piedra de un edificio. Y yo me considero que estoy como construyendo algo que sencillamente no se va a romper como los edificios físicos, sino que soy como una piedra viva en un templo vivo, de seres humanos vivos, y como muchos eh, que murieron antes que yo, muchos fueron a prisión, muchos terminaron su vida felices, otros no, no pueden visitar más a su isla. Eh, de esas na Kubě jsou věci, a které jsou viditelné, a mi, a nebo to platí na celém base, světě. A to viditelné de, jsou instituce a hmatatelné materiální de edificio, věci, que ale que to materiální vždy skončí. Lidstvo musí Entonces, tak eh, budovat no něco, co vydrží, vano, takový duchovní eh, chrám na Kubě mnoho lidí bylo uvězněno, mnoho lidí uprchlo ze země a nemůže se tam vrátit. A právě tito lidé mě inspirují k tomu, abych se zasadil právě ve stavbě tohoto duchovního chrámu. Život je takovou směsicí toho, co člověk chce a toho, co mu připadne. A já proti svému osudu nijak nebojuji, nebráním se mu. Snažím se tak budovat něco, co možná dokončí až další generace. A zároveň i ty lidé, kteří padli v minulosti a mě inspirují, i když nedosáhli toho, za co bojovali, tak jsou zde a slouží jako inspirace pro další generaci. Já nemohu žít bez svobody a proto i nadále se budu snažit dosáhnout svobody, budu i nadále se snažit o budování tohoto nemateriálního chrámu a možná to dokončí až další generace. o porque sigo algún tipo de ideología. Sencillamente soy así porque no puedo ser diferente. Es mi sentir, no puedo vivir sin esa libertad de expresarme y de ser lo que soy. Y, y solamente siendo lo que soy, a plenitud, voy a lograr ser parte de este edificio que otros seguirán construyendo después y que es el edificio de lo que vendría a ser nuestra evolución como sociedad y nuestras maneras de organizarnos socialmente. Když jsi vlastně zmínil toho Čegevaru a to, že po revoluci byli ne hlavními, ale v podstatě jedinými hvězdami třeba v televizi Fidel Castro a Čegevara, tak jsem si vybavil ten zvláštní obdiv, který hlavně v západní Evropě je třeba s Guevarou spojován, asociovalo mi to vlastně zkušenost třeba lidí, kteří v roce 68 utíkali z Československa, protože sem přijeli Tanky z přátelných armád nastavit režim tak, jak má být, a oni v něm nechtěli žít a stihli ještě utíct. A utekli třeba do Paříže a tam najednou potkávali studenty a intelektuály, kteří hlíželi k Sovětskému svazu nebo k Číně. A oni se jim snažili vysvětlit, že to je úplně mimo tu realitu, jak si ji představují, že to, co oni zažívají, je něco úplně jiného. Jak ty sám nahlížíš právě na ty ikony revoluce? Por muchos años, desde que, desde, desde que triunfó la revolución cubana hasta los años 2000, eh, más del 90% de la información sobre Cuba era totalmente dictada por el gobierno cubano. Y todo lo que se sabía en el mundo sobre Cuba era lo que decía el gobierno cubano. Así que muchas de estas personas que están enamoradas de estos iconos, están enamoradas sencillamente de una historia que escribieron dos o tres personas que silenciaron a mucha gente, porque eh, solamente después de los años 2000 es que empiezan a haber unos periodistas independientes en Cuba, empieza... A la gente en internet, Od vítězství kubánské revoluce až do roku esto, 2009 e, prakticky normal, více než 90% informací o Kubě byly pouze oficiální informace vlády. A tak lidé, kteří milovali ty kubánské ikony a milovali historii, kterou se, vlastně se napsali linda, tři linda. lidé. Po roce 2009 pero, pero se i na Kubě začaly no, no, no ob, objevovat nezávislí novináři, zároveň se zde Yo, také začal es, rozšířovat internet, a třeba Facebook, raro, takže ten přístup e, k informacím byl mnohem větší. E, Ale do té doby bylo skutečně normální, že svět e, miloval Fidela Castra a nebo Che Guevaru. Vlastně ono, to, co udělali, znělo krásně, ale lidé zapomínali na to, že veškerá opozice byla zničena, doslova rozdrcena. A já si myslím, že je zvláštní zamilovat se do něčeho, co nemá žádný protiklad, co nemá žádnou opozici. Musíme vždy pamatovat na to, že dějiny píší právě vítězové a vítězové ničí všechny ostatní názory a všechny ostatní úhly pohledu. Musíme tak na historii, na dějiny nazírat to kriticky a musíme se snažit skutečně o hledání více informací. Musím podotknout, že vždy, když vidím tričko s Che Guevarou nebo s Fidelem Kastrem, tak je mi smutno protože často zapomínáme na to, jakou moc měli a co všechno udělali. Já když cestuji mimo Kubu, tak se vždy setkávám s mladými lidmi, protože právě mladí, ať už v Evropě, v Americe nebo v Latinské Americe, bojují často proti svým vládám a tvoří jistou opozici. Porque, a tiene fuerza y es la que tumba los gobiernos y es la que hace estas cosas entonces una de las cosas que me he dedicado a hacer con mi arte y cada vez que viajo fuera de Cuba es reunirme con jóvenes porque da la casualidad que mi círculo de amistades son los jóvenes que están luchando contra sus respectivos sistemas. En Europa, en Estados Unidos y en Latinoamérica, mis amigos están luchando contra sus gobiernos. Así que somos como de la misma familia. Y parte de mi trabajo ha sido reunirme con todos estos grupos a explicarles que la solución a sus problemas no es un Che Guevara y no es un Fidel Castro. Porque eso lo que trae es miseria y falta de libertad a los pueblos. Jedna poznámka. Budeme více než pouze rádi, pokud budete mít otázky na Davida. A já bych teda zatím, pokud nevidím zvednutou ruku, otázku položil, zkuste si otázku připravit. Mě zajímá umělecký jazyk vaší skupiny, protože často pracujete s humorem. Vzpomínám si, že v jedné vaší performance jste právě z novin v kterých byly Kastrovy projevy a Kastrovy fotografie, tak jste se jimi oblepili a vytvořili jste skupinu kosmonautů, která byla ve skafandrech a s takovými těmi kufříky sovětskými, jste chodili po Havaně, vypadali jste podivně, na vás byly ty politický, politický slogany a pro mě to byl velmi originální způsob uměleckého vyjádření. Celý to pak skončilo že jste ty noviny spálili a to je to, co si, to je to, co si vybavuju. Ale chtěl bych se zeptat, jak pracujete, nebo jak pracuješ s jazykem, jak pracuješ s realitou, protože některé ty vaše, nebo tvoje písně konkrétně, jsou inspirovány příběhy. V tomhle se tady střetává dokumentární film a ty si se nazval artivistou. to znamená spojení umělce a aktivisty se člověk, který pracuje s realitou, my taky často někdy lapáme po dechu, protože nevíme, jak si s tou realitou počít, aby jsme vytvořili něco originálního. To je, rád bych se zeptal, jestli bys nám mohl vysvětlit svoji uměleckou metodu. La naturaleza eh, me dio personalmente cierto, cierto talento como para dibujar, para hacer música, son como habilidades. Todo mundo tiene ciertas habilidades. Eh, en mi caso son artísticas, pero no son más que eso, habilidades, ciertas habilidades que uso para vivir, porque es un regalo que tengo y lo uso. Pero no me, no me, no me gusta quedarme como en esa etiqueta de artista, porque el mundo del arte tiene muchas etiquetas, muchas instituciones y muchas cosas que ciertamente limitan al ser humano. Eh, eh, Creo que la sociedad es un entramado más profundo. Muchas veces hay que, hay que acudir a intervenciones públicas. Eh Příroda mi dala talent, umím kreslit a mám dobré hudební cítění. Všichni máme nějaký talent a já mám zrovna umělecký talent, je to velký dar. Každopádně nechci být označován jako umělec, protože si myslím, že veškeré etikety, veškerá označení nás do značné míry omezují. Já si myslím, že nesmíme zapomínat ani na další aspekty společnosti, jako je třeba ekonomika. To vše je důležité, nejde pouze o umění. Este tipo My de cosa, však dáváme no um, hudbu nebo social, třeba barvu do spojení s que něčím, con, co s uměním nesouvisí. Tiene que ver con Zároveň tak vyjadřujeme směřování společnosti a vyjadřujeme tak svůj názor. Do určité míry také umění používáme jako ochranu, protože na Kubě přímý politický aktivismus je pronásledován a trestán mnohem více než umělecký aktivismus. Umělec se totiž vždy schová za metafory a má více prostoru. Sin embargo, a los artistas, el gobierno siempre se mide un poco más para tocarlo. porque el arte nos, nos brinda esa protección desde hace muchos años en la historia, de, de que el artista siempre está cambiando la realidad, siempre encuentra metáforas, entonces tenemos esa licencia literaria para actuar sobre la realidad, y por eso usamos el arte como un instrumento más allá de, del arte. Předpokládám, že ten režim ještě dnes všechno monitoruje, takže o aktivitách Davida má přehled, tak by mě zajímalo, jak je to se vstupem nebo s opouštěním země, když bylo zmíněno, že se vrací a odjíždí, jestli nedělají problémy a jestli je to třeba i tím, že ty problémy teď nejsou, že tam nějaký to uvolnění, jak bylo řečeno od toho roku 2009, anebo ten přístup toho režimu je jiný, než jsme byli zvyklí tady, že je třeba takovej s lidskou tváří, ale fakt nevím, proto se ptám. Evidentemente, ahora cuando yo regrese a Cuba, eh, eso tiene consecuencias, pero es un precio que estoy dispuesto a aceptar. Eh, creo que lo que hemos hecho, la influencia que hemos hecho en la sociedad es irreversible. Ya hemos inspirado a nuevas generaciones, ya hay nuevos artistas que están siguiendo nuestra línea, así que yo estoy como tranquilo con eso. Es un precio que estoy dispuesto a pagar. Eh, eh, mis padres mismos me enseñaron a no mentir, a ser sincero conmigo mismo y a no ser un hipócrita en la vida. Y Stojí mi to za to, protože všechno, co jsme na Kubě udělali, je nezvratné a stále se objevují noví umělci, noví aktivisté, kteří vystupují proti režimu a já jim takto alespoň trochu pomáhám. Zároveň, pokud bych měl dát na váhu následky, kterým budu čelit a svůj vnitřní klid, kdybych nic nedělal, tak ten vnitřní klid je pro mě mnohem důležitější. Takže ano, budou tam následky, ale je nutné říci, že nejsou tak hrozné, jako byly dříve. Před začátkem 90. let, to bylo mnohem horší, ale dnes um, mi to za to stojí. Antes de los años 90 o a principios de los años 90. Eh, así que si mi gobierno me toca, eh, eh, va a ser como una mancha en su, en, su, en su vida como gobierno y va a valer la pena. Así que ya creo que mi obra en parte está realizada y todo está bien. Uh, já bych se chtěla zeptat, jak je teďka vnímaný sovětský svaz na Kubě, protože sám jste vlastně vyrostl na sídlišti, které projektovali sovětští inženýři, a pak se sovětský svaz vlastně rozpadl, tak jak je teďka vnímán, protože to přineslo obrovskou ekonomickou recesi a spoustu problémů, tak jak to Kubánci teďka vnímají, celou tu roli? Eh, en estos momentos eh, la sociedad cubana como tal está bien desconectada de, de lo que es eh, la Unión Soviética. Porque para nosotros en Cuba, la Unión Soviética fue como. como era lo que mantenía a ese país económicamente, ideológicamente. Era como, como, como la teta de una mamá a un bebé. Lo que salía. de ahí salía toda la leche. Y eso dejó de ser así a principios de los 90. V současné době je Kuba a kubánská společnost zcela nezávislá na bývalém Sovětském svazu. Je to nutné zdůraznit, protože dříve jsme byli ekonomicky i ideologicky zcela závislí na Sovětském svazu. Vlastně to pro nás bylo takové přirovnání jako prso matky pro kojence. V 90. letech však to přestalo takto fungovat a já, když jsem byl malý, tak na Kubě bylo skutečně mnoho Rusů, dokonce i mý první přátelé byly Rusové. Žil jsem ve čtvrti, kde žilo mnoho Rusů a měl jsem tedy k Rusům velice silný vztah. Avšak dnes ten můj vztah k Rusům je pouze skrze umělecké skupiny, které bojují proti systému, jako je na například Riot, jako grupos, ale také samozřejmě musím zdůraznit, že je to vztah, jaký mám que, i k dalším gente, zemím ahora, světa. I v dalších zemích světa system, mám vztah ahí. především s těmi uměleckými skupinami, které se lo, snaží lo, něco změnit. Yeah. La gente que está tratando de, de cambiar el sistema y, y aportarle algo nuevo a la sociedad. Hi David, hi Marik. So it was uh, noted in the uh, explication of this inspiration, inspiration from about poetry, Cuban poetry. A title which called me uh, a Cuban film, a Strawberry and Chocolate. A strawberry and Chocolate, it was in 80s uh, Oscar nomin nominated Cuban film uh, about a straight Man and gay man, about a really fierce communist and a really fierce individualist, about really a suspicious man and another really accepting man. How do you believe about Cuban poetry? Is it still uh, this feeling between these opposite, opposite feelings? Meanwhile, in the end of a Strawberry and Chocolate, they end by loving each other. How do you feel? How does it mean? Is it still in your point of view? Cuban poetry finally means when some opposite feelings, some opposite beliefs, beliefs, they started to love each other. This Movie, eh, eh, esa película fue muy querida dentro del pueblo cubano. A la gente le, le gustó porque tocaba un punto neurálgico, un punto que tenía que ver con el odio entre los seres humanos. Porque hay un personaje en la película que es gay y hay otro que es un hombre heterosexual y, y hacen una profunda amistad. Y la película se trata de esta amistad y cómo la sociedad eh, eh, como reprime este tipo de, de amistades y de contactos humanos. Eh, gracias a Dios, eh, Raúl Castro eh, y su hija eh, son homosexuales y eh, ellos promueven ahora la libertad. Eh, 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 de identidad de género y este tipo de cosas que se practican hoy en todo el mundo casi y eso ha disminuido los niveles de de, de represión con Musím říci, že tento film byl na Kubě I, eh, velmi oblíbený, lidé ho měli tím, rádi, tím, protože, tím, jak již bylo řečeno, je tam jeden poeta, protagonista, který je homosexuál, a jeden, který je heterosexuál, a vznikne mezi nimi skutečně poesie, hluboké přátelství. A ten film Cuba, popisuje toto přátelství a to, York, jak na něj nahlíží společnost. País, díky bohu Raul Castro a jeho dcera jsou homosexuálové a v současné době o sea, tedy podporují in, in la homosexuální la komunitu la, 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 la. na Kubě. Ale je nutné říci, že to není uh, všeobjímající, pas, protože jeden kubánský básník, Ronaldo Arenas, a na Kubě nenašel klid no a musel se odstěhovat do Solamente Spojených států, protože byl stále kvůli své orientaci pronásledován. Na Kubě však uh, v každodenním životě chceme žít v míru, chceme uh, respektovat ostatní, ale vláda není příliš inkluzivní. Jak jsem říkal, tak v současné době dcera Raula Castra vede homosexuální hnutí a postupně se tedy pozice homosexuálů zlepšuje. Stále je však za co bojovat, stále je zde mnoho otázek, ať jsou to genderové, rasové nebo ideologické otázky, které jsou na kubě pronásledovány. En cuanto a género, en cuanto a raza, en cuanto a ideología, eh, tenemos mucho todavía que trabajar en eso en la sociedad cubana. Hay mucho, hay mucho nivel de represión todavía en las instituciones cubanas para aceptar las nuevas cosas que nacen en la sociedad. Si lo volvemos al último Celou dobu vlastně přemýšlím, když tady poslouchám, co všechno nám říkáš o tom, jak ten režim se k tobě chová, jak, a vlastně je to dost tomu, jak se třeba choval komunistický režim v Československu, co těm represivním režimům tak vadí na písničkách. A uvedu to ještě jednou situací, kdy, když to bylo deset let od svržení Sadama Husajna, tak jsem zrovna projížděl Rakouskem a poslouchal skvělý vídeňský rádio FM Fear, a tam zrovna běžela reportáž, že oni vyslali asi na 14 dní reportéra do Iráku. A on vlastně těch 14 dní křižoval ten Irák od severu na jih a zoufale se snažil najít, co pozitivního ta politická změna přinesla. A moc mu to nešlo. A, ale jediná věc, která opravdu vlastně... Ptal se všech lidí, jo, v různých, úředníků, učitelů, žáků a... a Těžko hledal vlastně to, co v té zemi je lepší, než bylo před tím svržením Sadama Husajna, což bylo dost samozřejmě tristní, ale říkal jediný, na čem se všichni shodli, že najednou rozkvetla hiphopová scéna. Tak mě vlastně zajímá, v čem je teda síla té muziky taková, že těm represivním režimům, které ovládají životy svých obyvatel, opravdu dokonale, jo? že. Uh, nepustí je do zaměstnání, nepustí je ven, uh, můžou je zavřít, zabít, tak stejně nakonec potom stojí za to, uh, jim zakázat i zpívat písničky. La, la canciones generalmente como tienen música atrás y el arte en general, las artes plásticas, el teatro, eh, la danza, eh, es algo a atractivo al ojo humano y es una manera atractiva de De criticar, por ejemplo, al sistema. Incluso es más atractivo que lo que hacen ellos para reprimirnos a nosotros. Y eh, los jóvenes tienen por naturaleza cierta rebeldía. Eso viene de, de nuestra parte animal, porque somos humanos, pero también somos medio animales, ¿no? Písničky, tanec nebo umění, obecně to vše je pro lidi velice přitažlivé. Zároveň je to také zajímavý způsob, jak vést kampaň a aktivismus proti režimu. Na Kubě často dochází ke střetům mezi mladými a systémem. Mladí totiž kritizují systém nejvíce a vláda zakazuje právě proti režimní a umění, proti režim písničky proto, protože jsou tak atraktivní a mladým se líbí. I me parece Davide, děkujeme ti. Uh, já bych chtěl říct, nebo ještě na závěr vypíchnout tu Davidovu neemigraci. Že ty nežiješ ve svobodných Spojených státech nebo někde v západní Evropě proto, protože máš na Kubě e, e, garáže, sklepy, nejrůznější místa, kde můžou mladí umělci tvořit s tvojí pomocí. E, máš svoji aparaturu, e, logistiku a díky tobě e, kubánská nezávislá kultura vzkvétá a za to máš můj obdiv, protože by si mohl někde svobodně tvořit, vydělávat peníze, starat se o svého syna, žít tam se ženou a být úplně v klidu a ty místo toho volíš tu těžší cestu, která je obdivuhodná z naší perspektivy Československa, kde jsme taky zažili totalitní režim. Je to velmi významná, významná zkušenost. A ty jsi mluvil o té duchovní katedrále, tak já bych ti chtěl popřát, aby se jí podařilo postavit ještě za tvýho života, abyste měli štěstí. Děkuji moc krát za návštěvu na našem inspiračním fóru a výhlavě. Pozdrav všem kolegům. Gracias.